Týden, co jsi dělal poslední dvě hodiny, prosím tě, já tady na tebe čekám. Dvě hodiny? No. To už je tolik, jo. No, utíká to. Já jsem měl něco hrozně jako důležitýho, no, ale já ti to řeknu, co jsem měl důležitý. Jo, vím, to mě se zabila se mi kočka. To by jsi zabil. No, u nás v Divici. To je smutný, no. Já jsem musel jí hledat, ale... Ty máš kočku. No, jasně, jenom kočku děti, jako si u mě někde byl, ne? No. Včera? No. No, a žádná kočka tam nebyla? Že jsi jako neviděl, ale jsi to deškem měl nevíš kočku? Ne. No, teď prostě taková černá, jo. Prostě docela s čtyři nohy, taky mňouká hodně, jako tak jako dělá, jako mňou, a... jo, a když jako jí hladíš, jo, tak prostě tak jako brní, a tedy já to mám jako skvělé. Já vím, co je to kočko, ukáž. No vík? Teď žádnou nemáš. No teď už žádnou nemám, když se mi zaběhla, samozřejmě. Já se zaběhla. Hledal jsi tam pořádně? No tak jako, samozřejmě jsem hledal pořádně. Jsem tam prošel u nás všechno, dokonce jak máme pekárnu, že? Prostě celou tu pekárnu jsem prošel, jedinou, jestli tam ta kočka není. No, celou pekárnu? No jasně. Každý je chorba. No, tam u nás do mě přece. A prosím tě, jako? Proč kočku v pekárně? Co by tam dělal? No, tak co by tam dělal, jak jako přece kočky mají rády chleba. To ví každý malý dítě. Já nevím, ty máš kočku. No teď už nemám kočku. No teď už nemáš kočku, no tak jako... To prostě nic nemění na tom, že já tady dvě hodiny čekám, že? Ale jako nic, třeba jako neozvali jste se, nebo... No počkej, jak neozvali, já jsem jako psal Pavlovi, jasně. Ale sorry kluci, budu mít trošičku zkuzík, jako jo, pohoda. Pavlovi. No Pavlovi jsem psal... Což je docela ospravedlně, že jo? Ty tady totiž vidíš určitě, jak tady Pavel pobíhá s kamerou a říká to čím level TV. Tučí nějaké tady hodí, že jo, no. Když to říkáš, tak teda nevím, že by tady Pavel někdo měl. No, a hádej, čím to je? No to nevím, čím to je. No, je to tím, že on tady vůbec není, že jo? Počkej, jakože nepřišel. Ani trošku. Pavel. Vůbec. Není. Ani kousek, ani takováhle, ani roha, já nevím. Není v pekárně? Ty vole! Říkal jsi to. To je paráda, to je fakt morálka.
Tak to by ukradl mobil, a to jsi to nemohl napsat, kurva. Já jsem ti chtěl napsat ten SMS, já jsem nemohl mít mobil. A kde jsi nechal mobil? Já ne. Bože, mluvit pro mobil, to je zase domluva. Já už fakt nevím, tak jako, já bych ještě tady počkal, protože podle mě je Pavel pekárně. Tak dlouho? No, tak třeba je v té pekárně dlouhá fronta. Ježišmarja. Pánové, jako já tady na to nemám celý den, já taky odejdu za chvíli, protože já taky musím něco večer dát. Jo, a co? To je za moje věci, ne? Tak počkej, jdeš za Gorku, jsme kámoši, ne? Tak jako budeš kámošům říct, co jako kam jdeš večer? No, prostě někam. Je to někde daleko? Je to někde blízko. Je to někde mezi. To dáme s tom Delamantu. Jo, prostě pekárna zelené, jo, tam mám být. Ale jako jestli se tady něco nezačne dít, tak já tam půjdu. Ale nedělej jisterku, musíme sakra uvažovat racionálně. Vezměme si ty fakta. Pavel, se kterým jsme to měli točit, tady není. Pavel je v pekárně na frontě, podle mojí teorie. Tím pádem ani nepřijde asi. To znamená, musíme to natočit do toho Pavla. To přece musí jít, jako už byli na TV bez Pavla, ne? Jako, my jsme docela dobrý, ne? My jsme sakra profesionálové, jsme za to placený. Tak nasadíme humor, prostě nějakou grimasu pořádnou, kde musí dělat nějaký šašky, když si budeš dál jako legrační čepici, nebo slamáka, jako zvládneme to jít bez Pavla. Pavel má scénář. Počkej, cože má Pavel? Scénář. Co to je? Je takové. A tam je jako psáno, a tam je jako třeba, kdo má co říkat. Počkej, jo, něco takového tady bylo. Tohle myslíš? Ne, Lukášku, to je časopis. Tohle je časopis? To je časopis. Ty jo, to je pár zajímavé, to časopis. Lukášku, no, to je časopis, do kterého píšeš. Do toho já píšu, jo? Ty píšeš do časopisu? Tak když to říká ze zvyky, jak to asi bude pravda? Je. Yeah. Když vidím tu patetickou simulaci přírody, obklopenou ze všech stran hrušnými ulicemi, a dívám se na maminky, jak se spolu s kočárky pokouší maskovat před nepřetržitou záplavou smogu, je mi až smutno. Nedá se nic dělat, je nutno opustit město, nechat vyzvánět protivné mobily, dát zbohem rozpracovaným úkolům a vydat se někam do divočiny. Na výběr... Držte ho mi! Vy to nechápete, co? Vy to vůbec nepovídáte. My tady máme docela vážný problém. My jsme se tady sešli, měl tady být ještě někdo. A měli jsme dělat co? Natáčet to o téhle. K tomu potřebujeme co? Scénář. Ten má Pavel. Ale Pavel je duch víde, takže jako nemůžeme natáčet. Ty už natáčí. Fá. Jsem level téhle! No ale jako ten problém si trvá. No tak ho vlastně někdo řešit, ne? No to je vlastně lidi, kdyby se na to rovnul. Tak jak se na to budu mluvit? Ale nesmíme se hádat, proto hlavně se nesmíme začít hádat. Jsme přece kolegové, já jsme kreativní lidi. Když se budeme soustředit, tak vymyslíme, jak to pojmout. Víme, že si nemůžeme dovolit nějakou velkou kvalitní produkci, protože to musíme udělat jednoduše. Já bych řekl styl Woodyho Allena, postavit někam kamerou. Jo, my si tam taky jako někde si sedneme. A já myslím, že jsme dostatečně charismatický, hezký kucí, aby jsme to prostě nějak odkecali a všichni diváci na to sežerou. Ne, s tím jsme se nechytli ani na festivalu emofilmu, prosím tě. My potřebujeme něco originálního, něco novýho, co tady ještě nebylo. Ježiš, já to jsem nic nadal říká, co pak já jsem nějaký Špicberg, abych tím vyšel tady novou filmovou vlnu. Já prostě mám svoji jednoduchou, šedivou práci, kterou mám odvíst a vždycky, já jsem jenom unavený kluk. Ale prostě. Jako tvoje práce to je přinášet divákům zábavu. Zábavu? Jo. Jste řekl dřív, tu pro tebe něco mám asi. Můžeme žonglovat!
Ha! No, skvělý, no, takže dobrý, tak to bylo hodně trapný, to už nedělali. My prostě my potřebujeme něco prostě s náboje, něco dynamického. Prostě diváci LTV mají prostě svůj úroveň, pod kterou my nemůžeme jít. No, taky asi máš pravdu, my bychom tu latku kvality, kterou jsme si nastavili v těch předchozích dílech, to bychom asi neměli podlizat. No, takže super, takže má někdo nějaký nápad? Nějaký inteligentní nápad? Ale podle mě ten problém má lidi v nás. My jsme kreativní sakra, jenže problém je v tom prostředí, ne okolo. Industrie. Podívej, industrie, vlastně topení, nějaký výtah hustý, machtunka. Potřebujeme změnit to prostředí, potřebujeme jít někam, dostat se do nového kontextu a tam nás napadlo nový věci. Já jsem hlad, navrhu, aby jsme se teď zvedli, dokud ještě venku trošku sluníčko, šli se projít tady kolem baráku, víš co, načerpat trošku čerstvý vzduch a co mi na to? Tam? Jsme to sem.